Přeji dobrý den, já vás opět vítám na své farmě na mapě Krebach. Takže co dneska? Dneska potřebuji dopřipravit a osít to jedno pole pšenicí. To je základ, no a pokud zbyde čas, což doufám, že zbyde, tak určitě budem dělat podmítku na mých ostatních polích. Každopádně já teď musím někam odstavit tady ten vlek. Jo, teď tam mám, nevím, nějak jsem nepochopil, proč se mi tohle stává, ale prostě přepínání směru mě občas prostě nepomůže v tom, abych přepnul směr, ale nevím, co dělám špatně, ale dobře, jako s tím se dá žít, to je samozřejmě spíš moje chyba, ne chyba hry, tak tady se nevytočím takhle, protože jsem se začal vytáčet pozdě, tak. Takže já tady zajedu s tím vlastně rozmetadlem, teď mám ten vlek překonfigurovaný na rozmetadlo, tady ho teda nechám a musíme dojet do obchodu pro kultivátor. Jak jsem už poznamenal, je jasný, co si pořídím, ono taky moc možností není. Protože já jsem už na začátku této série říkal, že budu pokud možno používat východoněmecké stroje, takže v podstatě stroje značky Forgeries v mém případě a těch zase to takové množství do Farming Simulatoru není. Je oficiálně vydán kultivátor, který si budu kupovat, ale upřímně řečeno, ten, kdo ten převod do 22 dělal, to odflákal. Mně to přijde jako mod, který je jenom prohnaný Giants editorem bez jakýchkoliv dalších úprav. Takže já jsem si ho musel dopracovat, aby fungoval tak, jak má. No, prostě někdo to prohnal editorem, řekl si, je, ono to funguje, tak co se tím budu dál zabývat. Takže koupíme kultivátor. Já jsem si tady udělal dvě barevné varianty. Nedokážu tam udělat barevný, jako měnění barev, protože tím ten způsob, jak je ten mod udělaný, musel by ho v podstatě celý předělat, což se mi nechtělo. Takže jsem si jenom udělal dvě barevné varianty s různýma texturama. A protože modrý kultivátor má každý, tak já si koupím ten světle zelený. Že jo? Samozřejmě ještě bych mohl udělat tu hnědou variantu, ale už se mi do toho nechtělo, takže si koupíme za další 9,5 tisíce tady zelenou verzi. No, mimochodem nebyla tam ani pořádně udělaná možnost skládání toho stroje, takže jste museli jezdit furt takhle s rozloženým, což samozřejmě původní mod tuším už z Farmingu 17 nebo odkud umožňuje všechno, takže jo, nemám tam hadice na hydrauliku, ano, to je pravda, to je chybička, ty by tam ještě měly být, ale doufám, že mi to odpustíte, takže já to tady složím, aby jsme se vešli, no a zavřu si dveře, je říjen, takže přece jen už je chladněji a jedem na to políčko, no. Pak samozřejmě ještě to budu potřebovat teda zasít ositou pšenicí, následně potom, ježíš, teď mi ta hra nějak, teď proběhl update a já teď nevím proč, z jakého důvodu, neměl jsem žádný nastavení, ale po tom updateu se mi zdá, že to jede mnohem víc straně. Jestli mi to resetovalo nějaký nastavení grafiky, je to možný, já jsem se na to nedíval, takže nevylučuju, že se to stalo, takže se omlouvám za občasné poškubávání, protože prostě jsem na to nekoukal, na to nastavení. Já tam zase najedu prasácky tady přes trávu a rozložíme to opět a jdem na to, já asi nezačnu takhle, začnu trošku dál, aby jsme si ty úvratě nechali na konec a takhle to prostě nějak vemu a budu se to pokoušet dělat souběžně, to znamená zapnu si tady minimapku, abych viděl pod jakým úhlem jedu.
Takže já bych to udělal jít, tak tam pojedu 90 stupňů a zpátky teda pojedem 270 stupňů. Což je taková malá pomůcka, kterou jsem používal už v 19. Farming Simulatoru, čímž obejdu tak trošku absenci GPSky, navigace u těchto starých strojů. Tak. Samozřejmě není to můj patent, jo? To jsem odpozoroval od jiných autorů. Já to určitě nebudu tvrdit, že jsem to vynalezl zdaleka. Tak. Jedem, já jsem se lekl, proč tam mám třetí řadu, když to mám přednastavený, abych jezdil na druhou řadu rychlostní, tak naštěstí se zpamatoval a traktora. A jedem na trojku ve druhé řadě. Tak. No, já tady budu jezdit po té cestě, protože jsem línej nechávat velký kusy. Jo, kdyby to bylo velký pole, je to něco jiného, ale u těch malých polí, když nechám velký kusy neopracovaný na těch koncích, tak prostě budu jezdit tady jak... Takže se zase opět omlouvám, komu to vadí. Jo, ještě bude muset udělat jednu věc. Vyzbírat tady kameny, abych neníčil si techniku. Což je další věc, další zdržení samozřejmě. Ale já to prostě dneska potřebuju v tom říjnu zasít, protože je poslední den, kdy je možno toto udělat vůbec, jo. Tak. I ty efekty. Jo, efekty tam taky zůstaly v tom modu, pan autor si s tím nedal práci, říkám, podle mě to prostě jenom prohnal Giants editorem, zjistil, že mod funguje, že to prostě potom, když to přejedete, zůstává takhle půda obdělaná a tím byl spokojen a šup s tím na internet. Což jako nezlobte se na mě, ale takovýhle převádění modů je teda akorát pro ostudu všem, kdo se snaží to dělat pořádně. Ale dost kritizování jiných lidí, sám svých restů mám dost, takže... Tak. Tady bacha, tady nesejmu nějakou značku, nebo co to je, lampa, nebo co... Tak, se trošku couvnem, abych se srovnal do řádku a jedem. A samozřejmě to neodhadnu, jo, takže tady ten poslední řádek mezi je užší, no, ale tak jako co se dá dělat, prostě. Tak dobrý zase nejsem, abych poznal tu šířku. Má to 5,2 metru, myslím, pokud si to správně pamatuju, tenhle ten stroj. Myslím, ten kultivátor, ne traktor. Tak, no tentokrát ty kamínky jsou tady větší, takže tohle budu muset skutečně se sbírat to válcem a nezatlačím. Ani omylem, tak. Tak nemusel bych, samozřejmě nemusel bych, akorát, že bych si ničil zbytečně techniku, tak. No, pomaličku už budu muset za chvíli rožnout světla. Protože už na to moc nebude vidět, na to, že máme 4 hodiny odpoledne, no tak vše podzim. Já jenom doufám, že se mi to podaří osít dřív, než začne pršet. Vy jste mi někdo psal do komentářů, že když se takhle změní ten symbol, že ještě zbývá 5 hodin času herního, takže já myslím, když tam mám jednonásobek rychlosti, že bych to měl zvládnout, no ale... Jo, člověk míní a situace, okolnosti se mění, no, tak. Takže teď zase musím trefit těch 90 stupňů nějak. Ještě trošku jíst doleva ještě. A jedem. No, mohl jsem je trochu víc ke kraji, pravda.
Jo, tamhle jsem furt zapomněl ten řádeček. Chyba se vloudila, tam ještě musím zajet. Tak, já se zase trošku couvnu, abych tady nevěl do toho potu. Zajedem tamhle na to vynechané místo. Nebo místo, vynechaný řádek. No, to je přesně, teď jsem tady chytil strom. Tak, trošku zpátky a jedem, dáme to dolů a jedem. No to ještě skoro nic neudělal, už to mám teda docela zašpiněný. Ano, tak. Se tu práší, pravda. No, takže to jedno pole bude mít takhle, to budu, jak říkám, budu muset zase vydat další peníze, koupit teda nějakou tu radlici na to kamení, která se naštěstí připojuje na ne na čelní nakladač, když takový jsou taky, ale na ten trojbodový závěs. Takže tady budu to sbírat stylem couvání, ale co se dá dělat? Pořád lepší, než abych to sbíral ručně, což se v českých podmínkách dělá nejčastěji, že tam přijedete s nějakým nakladačem a házíte to do lžíce, ale teda samozřejmě asi v případě nějak rozumně velkých polí, asi bych to nechtěl dělat na nějakým obrovským kamenitým poli, teda popravdě. Zase nejsem zemědělec, takže to, co říkám, jenom vychází z toho, co jsem viděl nebo slyšel. Jo. Tak mě prosím vás berte s rezervou, klidně mě opravte, když budu plácat nesmysly. Tak. Tak, už tady toho moc nezbývá, tady tyhle ty kousíčky, teda jako s tím řazením, kámo, já nevím, celou dobu se rozjížděl dobře a teď najednou, tak nebudu to řešit. Nesmím to tentokrát sít až tak blízko k tomu plotu, protože pak mám tady samozřejmě zásadní problém se tady vytočit. Tak, jak já to tady udělám? No blbě, budu muset tady se takhle nějak otočit a je blbý, že si tady jezdím v tom skultivovaným, no to se mi nelíbí ani trošku, ale moc mi asi nezbývá. Tak, tady trošku couvnem a jedem rovně. Já se to budu snažit brát nějak blízko k tomu plotu, ale doufám, že o něj nezachytnu. Takže pokud někde něco vynechám, opět omlouvám se, ale není to proto, že bych to flákal, ale protože se bojím, abych to nevzal o plot. A no a už jsem moc blízko, musím trošičku zpátky a znova. Tamhle ta budka, nevím, co to je, jako není to budka pro psa, to, a to je to moc velký, a tak já nevím, jestli je to na nářadí, nebo co. To otevření, jak jsme se mohli podívat, co v tom vlastně je. Jo, já to tady asi zvednu, nejdřív uděláme tady tohle ten jeden řádeček a pak teprve mu tu úvrať. No a už budu muset pomalu skutečně rozsvítit, protože už na to je prd vidět. Tak. A jedem. Ještě to objedem kolem dokola a máme teda políčko zkultivováno. Ostatní zatím dělat nemůžu, jelikož tam to musím nejdřív podmítnout, pohnojit. No prostě práce mraky. Tady vezmu ten strom samozřejmě, ku podivu ne, výjimečně jsem se mu vyhnul. A už jedu špatně, takže kousek s couvnem a znova.
Tak, super. Budeme to mít hotovo. Nevím, jestli mi to tady vyjde. Jo, těsně, ale vyjde. No a už to mám celý hnědý. Koukám, že jsem si to špinění měl přenastavit, aby se to špinilo pomaleji, protože takhle je to poněkud moc rychle. To bylo takhle úplně celý hnědý, to zase mě přijde trošičku divný. Tak. Dojedeme tamhle do rohu a tím máme teda pole zkultivováno. Takhle hezky vyjedu z pole, složím to, odložíme kultivátor někam. No a budu muset dojet do obchodu pro nějakou tu lžíci teda a dát se do sbírání kamene. Já to nebudu vozit někam, kde se to vykupuje, zatím to tady prostě někde vysypu akorát nahromadu, protože se tím nehodlám zdržovat, jak říkám, já potřebuju to pole ještě honem dneska osít. Tak mě napadá, nepotřebuje to vápno, to by byl docela škrt přes rozpočet. Tak, 22. Vápno to nepotřebuje, což je dobře. Ale vidíte teda, těch kamenů je tam mraky. No nic, co se dá dělat, jako... Na jednu stranu je to dobře, že tam tuhletu věc přidali. Do hry, na druhou stranu mě to štve, že se tím musím zabývat, takže s tím strávím hromadu času, no. Jenže já si nemůžu půjčit nějaký ten sběrací stroj na ten kámen, protože to je prostě na výkonnější stroje. Já mám jenom 80 koní a myslím, že ten nejmenší je navíc, ale můžem se mrknout. Hlavně teda by mě to stálo asi víc, než pořídit tu děravou nebo děrovanou lžíci, no. Tak. Ještě otázka, jestli to najdu taky, protože vůbec netuším, v který je to škatulce v tom obchodě. Tak, takže já to tady vypnu. Můžu vypnout mapu, protože tu už opravdu teď nepotřebujeme. A jdem se podívat, tak kde jsou nějaký ty stroje na sběr šutru. Se omlouvám, ale furt tady s těma kategoriema bojuju, tady sběrače kamenů. Jo, je tady, 3400, tohle no 100 koní, říkám, to bych neměl šanci vůbec utáhnout. Takže si pořídíme tohleto, kolik se tam vejde. 23 metrů krychlovýho. Nebo 300 kilo. Nebo 300 kilo to váží. Teď nevím. To je jedno. Každopádně máme tohleto. Budu samozřejmě muset to asi hodně dlouho sbírat, ale co se dá dělat. A teď se mi to bohužel teda postavilo takhle a já tady mám v cestě auto a vozík, tak se tady musím nějak opatrně vykroutit, abych to pokud možno nesejmul tady. Tak. Ještě hydrauliku, tak. A teď mi řekni, jestli to dokážu ovládat nějak. Se to nedá naklápit. Jo, já tady mám jenom jako zvednout a nahoru a dolů. Já jsem myslel najmě, že se to dá regulovat nějak. No, tak asi jsem se pletl, zavřu si tady dvířka a hurá na pole. Jeď s tím bavorákem někam do tramtárie, no jasně, a hned jede další, tak. No už mám jenom 54 tisíc, budu muset brát další mise. Můžeme se podívat, co tam teď máme zajímavého.
zakázka, no, obdělávání. Jedno, já jsem teda... jo, já jsem to sice dokončil, ale ona mi pak spadla hra, takže to mám nedokončený. Dobrý, takže já musím dodělat ještě to, co tam mám, čím získám nějaký pár peněz znovu a tentokrát to můžu dodělat s tím svým širším kultivátorem, ne s tím, co mi tam nabídli ze hry, když teda on ten metr šířky moc nerozhoduje, tak říct si už nepotřebuju, ale docela bych asi uvítal už pomalu zadní pracovní světla, abych na to taky viděl. Teď tohle je taky pěkná blbost, jo, s odpuštěním. Ano, já to udělám, ale vemte si, že já si vlastně všechno to tady rozjezdím, to, co jsem tady zkultivoval, jo. Čímž bych to vlastně všechno utemoval a mohl bych začít potom znova po té operaci sbírání šutru, jo, tak. Aha, a nějaký problém, protože já ty kameny neseberu. Tak to je špatný. Počkej, ono se to... Jo, omlouvám se, ono se to musí zapnout. Což jsem teda netušil, ale dobrý. Tak jo, tak... Mě napadlo, že bych si udělal opravdu nějaký mod, kde bych chodil ručně to sbíral, jo. Nemohl bych to teda jako sbírat rukama, musel bych to udělat, že bych měl něco držel, dejme tomu nějakou lopatku nebo něco, taký vidle, nebo já nevím. No, taky by to šlo, protože mě to... No, teď skoro tmě se mi to bude pochopitelně dělat blbě. Hele, já v obědu nejdřív takhle ten... Teď by se hodil traktor, co má to otočné sedadlo a volant vlastně a no, a to je přesně ono. Jedu pozadu a neuvědomuji si, že musím zatáčet na druhou stranu. Jo, jako mají Valtry a nebo teď nevím co ještě, Fendi určitě, tu možnost otočit vlastně sedačku řidiče, vzadu mají malej volant a můžete jezdit vlastně směrem na druhou stranu, omezenou rychlostí pochopitelně. Takže to by se teď hodilo, ale skutečně u starého Foršeridu nic takového čekat nemůžeme. Ale tak já jsem myslel, že toho kamene budu teda sbírat hodně, že budu mít problém a ono to vypadá, že jako to zase tak rychle nepřibývá. Což jsem rád. Každopádně já asi, abych to nezdržoval, tak zbytek práce tohoto typu udělám v timelapsu. Fools, gold, what did I...
No, zdá se, že už víceméně jsem všechno vyzbíral. Já jsem mrknul na tu mapu a tady akorát tady dole u toho kraje něco zůstalo a to mě tam ani tak moc nevadí, ale já tam klidně ještě zajedu. A tím teda máme kámen pryč, aspoň z větší části. Jo, jasně, no, tady je to u sloupku, tam se asi nedostanu, to bych tam musel zajet takhle. Můžu tam zkusit najet takhle, jestli to seberu. Seberu, aspoň něco, tak. Ještě to teda vezmu, tyjo, tamhle je další kousek. Šutráku. Takhle, tady buď bych porazil plot, anebo zlikvidoval tu lžíci, ale... Tak a ještě tady máme jedny kamínky a tím na to kašlu. Tak. Dobrý, já to zvednu, zavřu zpátky okno špinavý a můžem odsuť. Teď proč mám otevřenou střechu, nevíte někdo? Asi jsem jí měl otevřenou a zapomněl jsem na to. Dobrý, tak jo, takže tohle to šlo lépe než jsem čekal. Máme 311 litrů, což není tolik. Myslel jsem, že tady toho bude mnohem víc, takže já to ty žíci zatím klidně nechám. To nemá vůbec cenu, abych se tím teď zabýval. Žíci tady prostě někde odhodím. A... Vezmem sečku, zajedem do obchodu pro osivo, protože já nevím, jestli tam nějaký teda nemám, ale jo, zapomněl jsem to vypnout, jasně. A teď ještě kde jsem nechal tu sečku. No, to asi nahoře to mám. Asi nahoře. Tamhle máme na vápno stroj, ten teď nepotřebujeme, psí kůni, nebo budeš přejetý, tak. Takže dojedem tady nahoru, traktor chudák už bych chtěl taky umít, teda koukám. Tak. A tady když objedu ten, co to je, kravín, nebo co to je, tak... Tady bych měl mít, ano, tady máme obě sečky a teď potřebují tuhle tu standardní, jako tu Istaria, nebo co to je. Samozřejmě hodila by se mi opět nějaká foršiťácká, ale kromě té 9-metrový jsem nenašel. Škoda, že není ta A303 na někde do starších verzí Farming Simulatoru i víte, co myslím? I ta užší, 3-metrová varianta třeba, která by mě bohatě stačila. Tak co tam dáme? Pšenici nebo ječmen? Asi pšenici, klasiku prostě. Tak. Tak, musím si dojet pro osivo, samozřejmě. Já jsem chtěl původně používat tady osivo z toho modu, kde máte samostatné osivo pro každou plodinu, jenže... Zase, tuto sezónu to určitě neudělám, protože ano, oni v tom modu máte jednotlivé pytle nebo palety s těma hnojivama, osivama jednotlivými druhy, ale co já bych s tím dělal, že jo? Co budu dělat s 1000 litrů, tolik já nepotřebuju tady, takže mě by se hodili jednotlivý pytle 50 litrový a ty samozřejmě v tom modu nejsou, ty bych si musel udělat. A já jsem se zatím k tomu nedostal, abych ten mod prozkoumal, jak to tam mají hoši udělaný, abych podle toho mohl přizpůsobit nějaký ty pitlesy, takže... Jo, kdybych měl všechno dělat, co člověk by si chtěl upravovat sám, to bych asi nic jiného nedělal, takže... Bohužel. Prostě tam dáme standardní osivo. Můžu si koupit pytel, pak ho samozřejmě použiju i na další to, takže... Tady nemusím kupovat ty jednotlivý pytlíky, já to dám dolů, můžem to otevřít.
a můžem to jo, vypnout světla, abych nevypácal baterku a tady to naložíme tím vozíkem. Jo. Takže já tady dojdu koupit prostě jeden Big Bag osivo za 800 tisíc litrů a tady ho zvednem erárním vozíkem a doufám, že to do té sečky bude vysypat. Zase nemám to vyzkoušený, jo, takže to je otázka. Otázka, jestli to půjde. Já to doufám, že ano, že to pan autor má správně ošetřené, protože kdybych měl všechno si upravovat, jak jsem říkal, to bych se z toho zbláznil. Dobrý, dobrý, má to dobře udělaný tu sečku, takže super, já to... Já tam nemůžu bohužel zajet víc, měl jsem jet ze strany, asi tak. Máme zásobník plný, já si to asi nechám na tom vozíku, protože nevím, jestli nebudu muset doplňovat. Takže zpátky do traktoru. Zavřem, zvednem a já se ještě jednou pro jistotu podívám, jestli jsem skutečně se nespletl a můžem to ještě sít. Ano, pšenici a ječmen můžem ještě sít teď v říjnu. Takže skutečně jedem... Pardon, já se omlouvám, teď jsem trošičku si tady přepnul obrazovku a koukám na něco jiného než na hru. Dobrý, tak, takže honem na pole, zapomněl jsem si zavřít dveře a to bych ještě doufám mohl stihnout, než začne pršet. A pak už nespěcháme, protože další plodiny budu potřebovat sít až na jaře a do té doby bychom měli mít času dost ta pole připravit. Což neznamená samozřejmě, že bychom se jako na to vykašlali, jo. Určitě minimálně tu podmítku a pohnojit bych měl udělat dneska. Zároveň potom ještě teďkon do zimy bych měl zasít. Já to budu brát v jiném směru, než jsem to tady kultivoval, v jiném úhlu. Nechci to dělat na šikmo, takže to budu dělat... takhle v tomhletom souběžně s touhletou a spíš s támhletou hranou a to je jedno. Potom můžu vzít takhle souběžně s tímhle, tak rozsvítíme pracovní světla, ať vidím, co seju. Tak zapnem to a jdem na to. Jsem zvědav, jaká bude spotřeba. Trošku snížíme rychlost na 10 a jdem na to. No, tady nemůžu jezdit tak blízko k tomu plotu, jak bych chtěl, jelikož já jsem se tady nepodíval na ten úhel, co mi to bude blbě trefovat. Jo, nemůžu jezdit tak blízko k tomu plotu, protože bych do něj naboural, pochopitelně. Tak já si zase zapnu minimapku, omlouvám se, pokud to někomu vadí, ale já bych potřeboval odhadnout ten úhel, což samozřejmě teď vůbec neodhadnu. Takže až pojedu tamhle zpátky, jak se musím podívat a podle toho si spočítat plus 180 stupňů. No a už jsem zaboural tady do plotu slepičárny. Ještě, že tam žádný slepice nejsou, jinak by ze mě byl slepičí vrah. Tak. Takže teď jedem 200 stupňů zhruba, no ono je to o něco víc, 205 asi, takže plus 180, máme 385 a protože taková hodnota není, tak minus 360 je nějakých 25 stupňů, pokud správně počítám. Takže budeme jezdit zpátky 25 stupňů a pod úhlem a já to zase zrychlím, protože to bychom tady byli ještě hodně, to ještě zabere hodně času, to setí, jo, takže
abych to nezdržoval, já teď si potřebuji najít trošku blíž akorát. Takže většinu pole už máme asetovou, já to tady jenom takhle ještě musím obět tu úvrať asi dvakrát tady dole, no jasně to mi nevyjde, takže já to budu muset zjít ještě jednou vedle toho a nahoře teda taky ty kraje mě budou stačit jenom jednou, ty protilehlé, ke kterému směřují a od kterého směřují. Tak. A to by mělo být teda z přípravy všechno, no vlastně nebude. Ještě to musím přejet valcema. Jo, tady jsem ještě kousíček vynechal, tak to musíme napravit.
No a to podmítání dalších polí. Už dneska samozřejmě nestihnu, to si necháme na příště. Motýlek nějaký opozděl, ještě se neuložil k zimnímu spánku. Bo já nevím teď, jestli nekecám nějaký blbosti, jo, omlouvám se. Jestli motýly teda v zimě spí, jestli neumírají náhodou a hře se nelíhnou další, nevím. Kecal. Tak. To v obědu takhle ještě jednou se spuštěnou sečkou, abych si nejezdil v tom osetém znova. Tady to vezmeme teda blíže do pole a nahoře to samý a tím bych to už měl mít i hotovo. No a já budu moc pak zase teda zvrátit rychlost plynutí času na tu trojku, kterou tady obvykle používám. Myslím, že jsem to měl na trojku. A pak zase, no teď je práce dost. Jo. Zase dokud nebudu mít všechna pole připravena, tak práce je určitě. Nějaký ty brigády se taky najdou, takže jako proč ne, zatím dělat co je. Pak samozřejmě v zimě to bude horší. Jo. Zimu možná přeskočíme, protože popravdě nevím, co bych v zimě dělal. Jediný, co jako budu moc mít na práci, je doplňovat zásoby a odvážet produkci ze skleníku. Že? Protože já tam mám ten zimní cyklus s naftou a teď jsem to... jsem říkal, že si v tom nechci jezdit, v tom osetým, tak ono by se jako nic nestalo, stejně to přejedem těma válcema, jo, ale dobře. Já to tady takhle vezmu sem, podíváme se na mapku, jestli jsem na něco nevynechal náhodou. A ani toho osiva tolik neubilo, já jsem si myslel, že bude větší spotřeba. Podíváme se na mapku, jak to vypadá. Potřebuje zválet, tak to víme, ano, pšenice tam je, jasně, super, potřebuje zválet, to víme a tohle to potřebuje všechno. Zmulčováno, no. No, to potřebuje zmulčovat, tohleto. Já teď ani nevím, jestli jsem tohleto pole vůbec jako mulčoval, teď já jsem to vzal těma diskama. No nic, no. Teď jsem si nepamatuju, abych se musel podívat na předchozí video, jaký to mělo stav po tom diskování, když pojď, tak to můžu na to potom podmítání, se podíváme potom až... Jo, a tady cestičku, takhle naštěstí máme úzký stroj, jak to můžu vzít tady skrz silo, můžu si vypnout pracovní světla, to už nepotřebujeme, sečku odvezu teda zpátky nahoru, já tam stejně mám ty disky nahoře, aspoň myslím, no možná, že ne, možná, že mám tady ve prostřed, já už si nepamatuju, kde jsem všechno nechal, těch strojů je tady potřeba víc, než bylo v 19. a na mojí paměť opravdu není spolehnutí. Tak. S naftou jsme na tom dobře zatím. Jo, máme tady. Máme tady ty disky. Jako přemýšlím ještě, no to je zase, to by byl zase další nákup, jo. Jo, na tu kukuřici, já nevím, jestli bych to těma diskama vzal, že jo. To se většinou bere nějakýma těma poháněnýma, nevím, jak se tomu říká teďko, no, ale to je jedno. Prostě mulčovačem nějakým.
Tak. Zajedem s tím zpátky dolů. Pravda, nemá tu žádnou velkou šířku, ale nechtěl se mi to dávat na ten trojitý nebo dvojitý adaptér, kam můžete dávat ty dvoje vedle sebe. Já mám malá políčka, takže mě to nevadí, že se s tím pojezdím o trošku víc. Jo. Kdybych měl nějaký, já nevím, 5-hektarový pole, tak to už bych si asi rozmyslel, ale při těch výměrách, co tu mám, tak je mi to v celku jedno. Tak já jsem říkal, že můžu tu rychlost už zvednout, což teda uděláme. A teď jako další dilema, co mám, je, nevím, jestli se má teď jezdit ve stejném směru, jakým jsem to osel, nebo ne, ale asi počítám, že jo, v tomto případě, že jo. Asi bych měl spíš. No, každopádně já myslím, že pro dnešek je ten díl už dostatečně dlouhý, takže já tohle to nechám až na příště. Traktor tady vypnu a myslím si, že příště si tedy dáme tady to válení tohoto pole a podmítku těch ostatních polí. Takže pro dnešek já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám díl líbil a příště zase ahoj.